Tak jo, vítám vás u mýho, ne vlogu, ale no videa. Já jsem točil, nebo no, takový vlog menší. Vlogy budou každý den, nebojte se, no, někdy budou, možná, někdy ne. Prostě takhle, no. A ono to je vlastně takhle, že někdy budou, někdy ne. No, občas, no. Takže vlastně, teď jsem dělal včera, myslím vlog, včera, no, předevčírem, ani nevím. No, takže uvidíme, jak to bude, takže úplně super. Já vlastně jsem dělal nějaký video o tom, jak vařím, a ono se mi to nějak nepovedlo, ztratili se mi soubory, že jsem byl pěkně naštvaný, že se mi to neuložilo všechno. Potom, že jsem měl nedostatek paměti, že se to někde uložilo, tak jsem musel odstranit všechny věci z toho. Takže teď jsem přišel nějaký video, co jsem točil, chtěl jsem je dát na YouTube, takže budu točit znova. Takže hrozný. Vážně to bylo hrozný. Úplně jako jsem zašel z toho, jsem dokopl a rozmál jsem si zničil palice. To bych kvůli vám dokonce udělal, ukupnu se. No, mě teď nějak bolí hlava trochu, já nevím proč, jako mě bolí hlava často, asi nějaká nemoc. Ne, prostě mě občas bolí hlava. No, takže takhle, no. Takže vlastně mám takhle, no. Jsem snovec, no. Nejenom vědět co, ale to je puk. Jsem snový. Takže já vlastně bych udělal takhle, máme pryč ještě. Točil jsem video, jak uvařit brambory, nebo jak osmažit brambory. Tady vidíte, jsem nakonec, protože jsem si dodělal k obědu, víte. Jsem musel něco udělat, protože máme nic neuvařila, tak jsem si musel něco udělat. Tak jsem si udělal tohle a... No... Lízo. V okamžiku Lízo odpálkovala, začal perfektně kníkat. OK. No. No, takže vlastně takhle, no. No, teď nemám co dělat, furt čumím na televizi, akorát si musím udělat nějaký malý úkol. No, takže hrozný. Vím dobře, jak to je. Máš senzační světí leží u nohou. Takže vlastně takhle to bude s těma videama. Občas je budu vydávat, občas ne. Takže takhle, no. Takže takhle. No a já bych to ukončil tohle video. 3 minuty takže bych udělal čau.